polopřímky, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou polopřímky KE a KS navzájem opačné. Tak, zde polopřímka KE, takhle polopřímka KS od počátečního bodu K přes S. Dobře. Navzájem opačné, tak teď si musím vzpomenout, co platí pro navzájem opačné polopřímky. Musí ležet na jedné přímce, tak to je jasné. A musí mít společný počáteční bod. Polopřímka KE, polopřímka KS, ano, obě startují z bodu K. Já nevidím problém v tom, aby nebyly. Jsou to polopřímky opačné. Mám pravdu. Tak. KEKS. Takže zadání se nám nezměnilo, ale tady položení bodu ano. KE. KS. No, tak to je vlastně jedna polopřímka, akorát dvakrát jinak pojmenovaná. Jedna, jednou za pomocí bodu S a jednou za pomocí bodu E. KE, KS. Čili to, to, je totožná polopřímka. To, není navzá, to nejsou dvě navzájem opačné polopřímky. Ne. Hm? Mám pravdu. Tak tady, to je jasný. Tady neleží na jedné přímce. Tohle, ano, společný počátek mají v bodě K, ale neleží na jedné přímce. Nejsou to polopřímky opačné. Ano, je to tak. No a tohle je to samé. Neleží na jedné přímce. Leží na dvou. K E. není. Mhm. Tady bych si ještě trošku chtěl procvičit to určování. Rozhodněte, zda jsou polopřímky BA a, a BC navzájem opačné. Jo, ano, ne, tady je možnost a já to budu házet do studny. Takže tyto nejsou, protože neleží na jedné přímce. Je to tak? Výborně, šup do vody. No tak tohle, toto je, ty nejsou navzájem opačné. To jsou dvě úplně, každá leží někde jinde. Ne. A pozor, BA B, C, jedna přímka společný bod. Ano? Do téhle teď šup. Jo? Je to správně? B, BC, BA, BC. Ne? Toto je totožný, to jsou totožné polopřímky. B, BC. Tak tady je to jasné. Neleží na jedné přímce. Nejsou to navzájem opačné polopřímky. BA, BC. Ano, na jedné přímce společný počátek. Je to tak. Jsou to navzájem opačné polopřímky. A to je všechno no, tak fajn. Docela dobře jsem si procvičil, jsem se procvičil v poznávání toho, zda dané polopřímky jsou nebo nejsou opačné.